Mladý kníže. Rozhlásil jsem to do širokého daleka. Vědí to všichni, je mi to moc líto. Teď je ti to líto, ale před chvílí jsi mě nelitoval. Lumíre, slovanský pěvče. Proč jsi mluvil tak dlouho? A ve verších. Byla to trochu nuda, víš? My si tě, Lumíre, všichni nesmírně vážíme. Ale těch knížlových bylo dneska trochu moc. Ale kníže, kdo hlučný, z vlky druží. Některý hosté se chtěli při mé řeči žalem vrhnout do ohně. A ty se jim divíš? Já ne. A ten závěrečný verš. Libuše, mrtvice. To si trochu přehnal. Kníže Přemysle! No to volám dáli. Kníže Přemysle! No to... Kníže Přemysle! Ztráta milované ženy! Paní Cictirade, přestaň lkát! Chlapče a povstaň! Co ty, mladík a panic, můžeš vědět o tom, co znamená ztráta milované ženy pro muže, viď by moji? Ale jo, něco o tom vím. Nedávno jsme vás s knížnou pozorovali. Že se nestydíš šmírovat knížete? Nevím, mě vyvoji. Šárka je můj svědek. Šel jsem náhodou v oko a jí se to líbilo. Mnohem víc než mě, abych se vyvoji. Nech ho vyvoji. Řetka všechno stráví a sama pak žaludek zalézne. Jdu. Vládí. Upřímnou soustrast, kníže. Díky. Není třeba slov. No to není. Bez obinušku mluvit, to tě jako v křivolaké lučiště se obrátit. Čím více se včel člověk choulí, tím více se za ním sypou. V životě víc druhů, nežli klobás. Dokud míska, jít na líka. Na Štěpána není pána. Jeden za 18, druhý bez pouze 20. Malé ryby, taky ryby. Zavrč, Lumíre! A zapěj raději píseň o Libuši. Potěš naše srdce svým nektarovým hlasem a staroslovanskou pop muzikou. Ale kde pak? Nemůžu prostě, no, jednak nemám naladíno a potom víš dobře, nebere se z jednoho vola dvou koží. Co tím chceš říct? Nic víc, že dobře tomu, že svině rohův nemá. Přátelé, dosti smutku, pojďme na kance! Pojďme! Zase na kance? Tě taky nemůže napadnout nic jiného? My tě ho honíme a ty si ho pak hodíš na záda. To záme. Já jdu radši za děvčaty. Ty se honí daleko líp a nedělej u toho takovej povyk. Jdeš se mnou, Lumčo? Slyšel jsem dobře. To musí říct božský, moudrý Lumíre, on si na to hrozně potrpí. Jdeš se mnou, božský, moudrý, Lumíre? No, to už zní líp. Nejdu. Sex s mládenci není pro mě. Rozptuluje to mysl a tak už mi delší dobu trvá, než mě začne příštit. Inspirace. Boje se chřestu, nechoď v les.
a kámen se na jednom místě neobalí. Vzhledě k tomu, že mám teďka rozdělanou takovou pěknou hitovku. Že bych vám ji brouknul? Brouknu. Dobrá, já vám ji teda brouknu. Číšku, ptáčku, zeleného pera. Já to sice ještě nemám, až to nedělám, to bude prdě. Jakmile se vyhyzdíš nějakou vadou, nesmíš se žádnou vadou. Závěrečný verš bych měl dodělat. Počkej, ptáčku, zeleného pera. Kteří věří, měří. Že bych už to měl. Kteří věří, měří peří. To je ale blbost. No nic, já zavolám do opusu a půjdu na to s Elánem. Beru. Yeah. Tak co kanci? Ale kníže, než taková hambatá slova. Ale tím, že myslí zvířata, ty volá, ne nás dva. Vytřemo! No jasně, chlap, jasně. Tak jak je? No. Dobře. Splníme a ještě překročíme. Už jsem to skoro měl, ten závěrečný verš. Čišku, ptáčku. No, ale v tom se na mě z houští vyřítil zubr. Já musel na strom a verš byl v prdeli. No zkrátka tam, kde někdy verše končí, no. Taky už jsem jich tam pár měl. Hledáš-li trout, nenajdeš prout. Jo, a mimochodem na té větvi vedle mě seděl vepř. Kde se tam vzal? Inu, kdo lehá mezi otruby, přechází svině pod zuby. Prosím tě, kníže, copak ty jsi nikdy necítil Coco Chanel? Já sice nevím, co to je, ale to musí být něco strašného. Ty jsi nějak ve špatné míře, kníže. Co mysl tvojí rozjetřilo? Měl jít s náma na kance. To ti bylo bezva. Takovou legraci jsem už dlouho nezažil. Představ si, z houští proti nám se vyřítil kňour jak stodola. Tesáky dobrý metr. Smrtelný chropot. Dral se mu z hrdla. A rovnou na nás. V tom zahní bivoje začal poděšeně kvičet. Brzdil. Ale neubrzdil. Divo jeho chyt a vysadil ho na strom. To chtěl vidět, jak na nám čuměl, když jsme odcházeli. A představ si, kníže, to není všechno. Vedle něj na té větvi seděl vůl. Tak vy jste tam mluvili, seděli tři. Jak to tři? Vepř a já. Promiň, Lumíre. No, těžko bere nás vlkem smířit. Chlapci, Vlasta tady byla. Podivnou řeč vedla. Já nevím, co si to ta holka vzala do hlavy, už podruhý. Ta je tvrdohlavá jak mezek. Někde tlustý, v lebi pust. Pane, chlapci. Kníže má pravdu, něco se děje, žena na mě byla hodná a milá. Nevím, jak si to mám vysvětlit. Lumíre! Přestaň vyřezávat a řekni nám, co si o tom myslíš ty. Koně, chvál teprve po měsíci, ženu po roce. Kdo nemáš, s kým by se zvadil, pojmi sobě ženu.
Zrno to ne, pleva pluje, proto přeci plevou sluje. Ty, Vano, ten je chytrý. Mě mohlo napadnout, že Lumír bude vědět jak na to. Chlapci, zanech večerných myšlenek, potěšme svoje duše, rozveselme se. Zaspívej nám, Lumíre, zaspívej. Zaspívej, Lumčo. Božský. Něco od Nagy. Ne. Teraz nemůžem. Vonku je hmlisto, já jsem smedný a niťava. Tak co budeme dělat? Přátelé, možná, že vás to ode mě překvapí. Pojďme na kance! To je ráda! Chlapci, brušme. A? Oslové vždy ve spolek se drbou. Mladá hlavička tu zase neochmelí. Tak kam pak se to chystáte, chlapci, kam pak? Za děvčaty, Lumíre, za děvčaty. Fuj. Ovšem tentokrát v nemilé záležitosti. Vojna, vojna! A propos, kde máš zbraň? Eh? Na co zbraň? Má píseň je zbraň. Budeš bojovat jako všichni ostatní. Ty nešťastné děvuchy nám totiž vypověděli vál. Ďábelská pícha se jich zmocnila. Ale my je zaženeme zpátky do kuchyně. No, kníže. Snad nebude tak zle. Nebude, už je. Naděláme z nich pašírku. Tak moment, kamarád. Z mý šárky tady nikdo pašírku dělat nebude. Z mý kazy uděláme fašírku. Ale jo, je stejná jako všechny ostatní. Z mý kazy nebudeme dělat fašírku. Takováhle spravedlnost, kníže. To máme tu prularitu. Z mý šárky fašírku jo, a z tvý kazy fašírku ne. Já tě by moji. S obou. Chlapci s obou. Tak to jo. Taková už je vojna. Zadržte barbazy, kde ďábel nemůže, aspoň zasmradí. Slabší děvčata byste rubali, že vám není stydno. Zkoušeli jste to po dobrém? Nic platno, Lumíre. Na ta něžná stvoření musíte veršem, že? Písní, že? Květinou, že? Poezí, že? A taky vlídným úsměvem, že? Velmi správně, kancovode. Dívčí srdéčka pak zjehnou a poddají se pokoře. By vedl osla do Paříže. Komoň z něj nikdy nebude. Je vidět, Božský, že si ženy nepoznal. Jinou by si zpíval. Vladyko, bivoji, kancovi kli, nejsou slonová kost. Ty vládneš, jak všichni víme, ženě, ocelovou pěstí a spravedlivou kází. Já poezí. Vánci, odhoďte zbraně. Zabereš to! Ty mi tady nerozkáli armádu! Patří ty stop! Já jsem chtěl říct, mládenci, odhoďte zbraně a nechte to na svém Lumírkovi. Poznáte sílu umění. V loutu udeřím. Zlaté struny rozezvučím. Hlas jako čirý pramének vytryskne. A bude po vojně. Která kráva mnoho zve. Ta málo mléka dává. No a teď mi řekněte, kde jsou ty holčičky, ty prdelky vypálený, no? Tam, Lumíre! Tam, ležením za řekou, při Děvíně. Juknu za kůlky. Dobře ti radím, vezmi sobě sekeru. Bude se ti hodit. Ne. Zlo plodí vždycky zlo. A ruka umělcova neposkvrní se zbraní jakoukoliv. Jinde krákat, doma snášet vejce. A pod sladkým nebem
tráví lidé lidi jeden. Na jeden, no! Pohleďte! Děvčata mu vycházejí v ústrety! Potkají se na mostě! Ani jedna nepozvedá zbraň! Už se vrací! Už se! A vrací! Nezobere zprávy! Lumíra! Ha! Nechce tu čekeru! Podívejte, co ty čůzy se mnou udělali! Totálně mě rozladili loutru! Beran v mechu sedí, může být i 20, ale v přilbě hledí, je i 3,5 z rána. Ubohý Lumír, ten musel dostat ale pořádnou pecku do hlavy. Nebo je to tak moudrý, že na to nestačím. Stačíš, nestačíš. Málo je z vlka hostiny, když sršeň sosnu klátí. Hele, paní Sprýdlantu! Diario! Hodí bílou. Docela malinké, jen pro dna břehu Niagary. Pojíč tulák starý. Kráčíčku nepřítej, cizinci, cizinci. Krásný, krásnější než vodní. Co je mi krásný, co je mi krásný. Válka je strašná věc, přátelé. Mám strach, co teď bude s naší slovanskou pop muzikou. Pojďte do štábu, tam se poradíme. Vachalumčo, šlajsna. Já díky, kormidluju. Já si s tou chytím nějakýho kance a uděláme si kancokne kozelo. Vaška, zpátky. Jo, ještě kotvu. Jinak napadlo, chlapci. My přece ta děvčata tady nemůžeme nechat jen tak o samotě. Co kdyby provedla nějakou hloupost? Místo kanco, knedlo, zelo. Tady vy dva zůstanete jako... Jako co? Jako... Rozvědka! Jako co? Jako rozvědka. To je takový nový slovo, to mě teď napadlo. Rozvědka. Fuj, ale to mě spadl šuter ze srdce. Myslím, že to nějaká ženská. Jedno, jakýho je to rodu. Hlavně, že to je nový slovo. Aspoň se nám Germáni nebudou pošklebovat, že máme malou slovní zásobu. Šajze. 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 Lumíre, můžu k tobě do loďky? No pojď, ale Erwin nějak divně čiče. Lumíre, víš, co mě napadlo? No a povídej, rozvědka. Stejně žádná válka nebude. Já tam mám kazy. Yeah. Stěra tam má Šárku. Mm. Horimír, ne, jak jsem... Přemysl pás s Vlastou krávy, ten jí taky nic neudělá. Stejně se to nakonec zvrhne do sexu, jako vždycky. Tomhle já nejedu. Už to mám, božský. Víš, jak je pana Vlasta pověrčivá, pořád něco věští. No. Tak my uděláme... My uděláme... My uděláme zjevení mrtvý kněžny Libuše a při té příležitosti... Bysme jí mohli... Ne. Při té příležitosti jí tu válku vymluvíš. To je skvělý nápad, viď božský. Tak do toho, já ti budu kryt záda. Čau, rozvědko. Ano, bezpáně, bavkrát, lepšího nebo... Viděli jste to? Vyčúrané jak mraky.
šahal jeden. Papa! Je, pane Vlasto, kdo tě tady přivázal? No, kolik dveří otvíráš, tolik nohou dupe. Jak se jim líbí zelená, kombajn valí doubravo. Co to brábolíš, božský Lumíre? Odvaž mě, odvaž. Já tě odvážu a ty mě zase kopneš. Ježka, včetně jsem měl kapte ladičku a kopane ty požádá. Teď zase nemůžu naladit. Čert ví, co je lepší. Lumírku, ani nevíš, jak jsem ráda, že se ti nic nestalo. To byl jenom takový žertík, víš? Tak už mě odváž. Budeš ty se mnou moc dělat, co budeš chtít? Já nevím, no. Víš, nadarmo se neříká, kolik v poli čmeláků, tolik v těle voláků. Pitomča, tak už mě odváž! Nedáváš, krávo. Mě by to dopadlo, bych tě rozvážil. Tak odvážeš mě? Rozvaž, Jilmíre, rozvaž a bude po válce. Rozvaž a bude pokoj, prosím, rozvaž ji. No, takhle lehce se dá vybojovat mír. Tak šup, pojď. Dáme špagát pryč. A jsem tvoje, jedna vždy tvoje, ty už pojď. Pojď, já tě nechci. Jak to nechci? Ty mě musíš jít, já jsem tvoje válečná kořist. Já jsem umělec, já patřím všem. Všem žena, všem mužům. A taky mě čeká velké turné do Gálie a do Franské říše. A taky mě velmi často, ale velmi často zvou do Las Vegas, do hotelu Frontier. Vůbec nevadí. Budu ti dělat manažerku. Kolik ti platí? No, tak za koncert mě dávají 10 kilo medu a 5 metrů šukna na sukna na šálu. Promiň, ale to je hrozně málo. Jsi přece božský Lumír. No tak ještě mě dávají diety a platí dopravu oslem kačku 44 za kila. Zařídím ti dvojnásobek, dopravu koněm, pro mě velblouda. A vezmeme se cestou v cáka. No. Platí? Tak dobře teda, no, ale budeme spolu žít jenom jako bratr a sestra. Jako Česy a Slováci. Jde to. Nic jsme neprohráli. Dobře, tak je to tedy nerozhodně, no. Ne, nerozhodně jo, ale pro nás. Perun. Dělat, chlapi! Pojďme na koncert! To je nápad! Pojďme na koncert! A já si cestou chytím takového maličkého chlupaťoučkého černí. A co vy, přátelé, budete taky na koncert? Jo, běžte radši domů a tam si všechno pěkně vyzkoušejte, co jste tady viděli. Ale ať je to vždycky nerozhodně, tak Perun s váma, kluci.